Nemějte strach, broučku, jsem tu já. Když já mám strach právě z vás. Co je na mě tak strašného? Ha? No, malička. Call me Washington, C-O-4-O-O-O, urgent, call me back, thanks. Komu pak to Rodriguez telefonoval, když mu ten žralok vlezl do telefonní budky? Volal Collinse, vojenského ataše z ambasády. Sjednejte mi s ním schůzku. Na ihned. Nám dvěma se bude dobře spolupracovat. Yes! No! OK! Jen přijď, ty oceáne temný, jak duše má, z vln tvých teskný stendých a zoufalost moji dobře zná. Hezký verš, odkud je? Ode mne. Chtěl bych běžet klusem vedle tebe. Oba nazí. Líbat sůl z tvé pleti. Ale Bobe.